si. Zrovna když nám to šlo. To je pravda. Celá ta dřina byla na nic. Tak co? Překročil jste rychlost, víte to? Ta po tobě jede. Jsi si jistý? Ta jen tak každýho nezastaví. Jdi do toho. Tak co? Nic moc. Jen pokuta za $80. Tak ta je z tebe hotová. Tak, udělejte mi laskavost. Udělám vám cokoliv, krasavice. Respektujte předepsanou rychlost. Přeji dobrou noc. Začala být dobrá, když se o mě právě vy tak pěkně staráte. Ty jsi fakt borec! Máš nejenom číslo jejího odznaku, ale za měsíc jste si dali spicha u městského soudu! Jo! Jo! Ty jsi fakt borec! Au! Proč mě fackuješ? Promiň.